Amnesia Machine for Pix je jedna z amnézií patříc mezi ty slabší. Jak už jsem i hovořil na začátku téhle série. Opět, tahle recenze jako každá jiná obsahuje spoilery a můj osobní názor, takže se nemusí úplně slučovat s tím tvým. Jasně, jako ve všech řeknu nějaký informace na začátek, ale musíš počítat s tím, že to nebude zas až tak objektivní, jak se může na první pohled zdát. Hra stojí na Steamu 19,5 eura, což je 470 korun. Já ji mám ale z Epiku zadara. Jsou tam i ty, nebo teda byly, tam i ty ostatní. Co však musím uznat, je poměrně košatý příběh, rozvinutý pomocí množství poházených lístečků po celé lokalitě hry. Ať už se jedná o záznamy, které jsou v podstatě našimi vnitřními myšlenkami, tak i různé úryvky z kronik či deníků, které celý příběh dotváří a dodávají chaosu alespoň nepatrný řád. Záměrně jsem tuhle amnézi hrál jako první, zejména proto, aby můj názor na tohle hru byl méně zaujatý a tolik ji neporovnával s ostatními. Tahle amnézie na rozdíl od těch předešlých byla tvořena ve spolupráci dvou studií, toho, které mělo na svědomí předchozí amnézie, a nového studia, které za sebou mělo pár vydařených kousků, hlavně jeden. Avšak tato kombinace se příliš neosvědčila a amnézie, která vznikla, nikterak hrozivě nepředčila svoje předchůdce. Původní tvůrci amnézie, Dark Descent, studio s názvem Frictional Games, měla na svědomí jednu z nejvíce hororových kousků své doby. Ve spolupráci se studiem The Chinese Room, které vytvořilo hru s názvem Dear Easter, vyplodilo tuto hru, která spíš než hororovku připomíná změť zapeklitých otázek, tajemna a něčeho skrytého. Celá hra má dost zvláštní atmosféru, vyvolávajíc pocit neklidu, ne strachu. Neklid, který budeš pociťovat, spíše souvisí s neznámem, do kterého se noříš, které ti nedá spát. Hra toho mnoho, ale ani na konci nevysvětluje a dává tak volnou ruku představivosti, kdy si sám hráč musí příběh dotvořit sám, podobně jako ve hře Dear Easter. Osobně jsem hru nehrál, ale četl jsem mnoho názorů, které se mísí od těch, co hru oplývají jako božské dílo, a ti, kteří to hodnotí jako bezduchou slátaninu, nic neříkajícího prázdného virtuálního světa, které pouze zaplňuje kapacitu tvého počítače. Tím, že hru mělo studio The Chinese Room po celou dobu vývoje pevně v rukou a původní tvůrci legendární amnézie spíš jen přihlíželi, tak se do nového díla propsala hra Dear Easter. Vznikl tedy ne příliš hororový kousek, avšak solidní jako samostatné dílo. Pokud bych absolutně bez zaujetí koukal na tuto hru jako jednotlivce, nikoli jako člena série legendární hororovek Amnesia, nemohu říct, že bych si hru neužil. Hra má něco nového a studio se nebálo experimentovat a na vývoj si přizvalo někoho nového. Díky tomu si myslím vznikly nové solidní amnézie, jako je třeba Rebirth, která opět publikum staví na dva břehy. Kdy hlavním tahounem této amnézie je příběh, který hádám bude vyprávěn i malinko jinak, než jsme zvyklí. To a samozřejmě nová amnézie, která zaplavila regály prodejen jako jedna z nejlepších hororovek moderní doby, Amnesia The Bunker. Za celou hru jsem se asi dvakrát lekl, a to přeháním. Pocit, že mě něco sežere, jsem měl opravdu jen jednou, a to na začátku, kdy poprvé se ocitneš v prostorech s prasetem. Pasáže, kde tě nějaké prase nahání, není mnoho, ale až na tu první pro mě všechny byly spíš zdržující a nepříjemné než hororové. I u první pasáže s prasetem po chvilce zjistíš, že není důvod se obávat, ale jen se chytře vyhnout. Takže ani jednou za celou hru jsem neměl pocit, že se musím někde honem rychle schovat, abych nepřišel o život. Největší mezeru ve hře bych uvedl posledních pár minut před koncem hry, kdy ty jako hlavní hrdina hledáš své děti, i když už je očividné, že jsou mrtvé a že je najít nemůžeš. Stejně však pořád oplýváš agresí a doprošuješ se sdělení, kde tvé děti jsou. Kdy hlavní antagonista a stroj tě nakonec uvede v pravdu a řekne, že si je sám zabil. Načež to je postava prakticky rezignuje, začneš blábolit, co si o osudu a vykoupení a tak podobně. Kdyby tohle celkově zkrátili nebo dodali nějakou dramatickou tečku, tak bych to ještě zkousil, ale ke konci je to opravdu dost otravný a zbytečný. Zmiňoval jsem to i během hry, že spíš mám pocit, že moje děti nazýváš ne reálné děti, ale vytvořená monstra, která pro tebe pracovali, nebo stroj samotný, který si stvořil. To by dávalo mnohem větší smysl a dávalo i větší pochopení pro psychické zhroucení hlavního hrdiny na konci hry, kdy se dozvíš, že reálné děti jsou už dávno po smrti a tvoje nové děti jsou monstra obalená v prasečích kůžích, s boláky a puchýři po těle, zkroucenými údy a pokřivenou myslí. Celá závěrečná scéna, kdy si sedneš do divného křesla a dle mého spácháš sebevraždu, je dosti zvrácená a řekněme nekompletní.
Na co tam taková pasáž je? Kdyby spáchal klasické harakiri, tak by to dávalo opět větší smysl. Jako rozumím tomu, že se autoři snažili navodit pocit monumentálnosti tím, že do jedné podzemní továrny narvali starobylý majský chrám, ale působí to divně s tím divným strojem v jeho středu. A co je ještě větší záhadou, proč těla tvých mrtvých lidských dětí jsou na tom stroji po stranách, jak na háku kus masa visícího při vykrvování prasa. Jestli to má v člověku vytvořit pocit znechucení nebo úžasu, tak to asi účel splnilo. Proč třeba z tebe ten stroj nevytvořil nemyslící prase a odhodil tak břímě člověčenství? Netuším. Nebo proč na konci hry všude vidíš karikatury svých mrtvých dětí, které ti ukazují svoje srdce vyrvané z dětské hrudi? Já nevím, ale je to sakra divný. Netuším, na jakém tripu hlavní hrdina jel, ale chci taky. Celý příběh se teda odehrává okolo hlavního hrdiny, který jel do Mexika, hádám, hledat nějaký starobylý tajemný poklad. Našel však temné poselství, které donesl až domů. Ve snaze očistit populaci od nechutenství a marnosti vytvořil továrnu na maso, kde pod zástěrkou parních strojů tvořil monstra, podobající se prasatům, která poslušně pracovali pod tvým vedením, kde všechny tajemné chodby a podzemní tunely tato monstra obývají. Všechno vedlo k tomu, že si chtěl zničit svět a osídlit ho nemyslícími, ale čistými prasaty, upřímně divný názor na čistotu. Lidstvo je záhubou světa, přece. Nakonec si to ale rozmyslel a stroj vypnul. Potom si se poráně do hlavy probudil s velkým oknem a zjistil, že rádoby stroj, který spí, se tě snaží vylákat, aby se jí opět zprovoznil pod záminku záchrany dětí, které byly brutálně obětovány, aby na nás nespadlo nebe. Nakonec zjišťuješ, že stroj celou dobu kecal a postavil svůj záměr nad všemi ostatními, kdy ty se nasereš a v hrdle pachuť pomsty a hořké zrady tě donutí celý stroj zničit. Postupně zjišťuješ, že to ty jsi zabil své děti a stroj je vlastně tvoje druhé já. Takže se rozhodneš zničit i sebe a obětovat se ve starobylém majském chrámu vedle svých dětí uprostřed továrny. Hodně logický, řekl bych. Nevím, jakých pohnutek musíš být, abys něco takového dosáhl, ale řekněme, že jsi solidní pošuk. Málem bych zapomněl. Tenhle ten úžasný dubbing vytvořilo studio Phoenix Pro Dubbing v roce 2014. Odkaz najdeš v popisu na tenhle ten super chuper dubbing. Titulky mám hodně kutinut, už si ani nepamatuju odkuď, ale pravděpodobně nebude tak složitý titulky najít. Samozřejmě do budoucna nahraju i ostatní amnézie, celkově mě tenhle ten typ her začal docela bavit, takže pokud nechceš, abys to promeškal, dej si odběr a svůj názor napiš do komentu, budu rád za zpětnou vazbu a uvidíme se příště. Čus.